Líbila by se vám tahle vilka s hektarovou zahrádkou nedaleko od Prahy? Mohli jste ji mít za pouhé 3 200 000. Jenže to byste museli být ve správnou chvíli na správném místě. Ti, co to udělali, nakoupili za pohádkové ceny nejenom tuto nemovitost, ale i pozemky o rozloze tisíců metrů čtverečních. Tomu se holt říká štěstí. I když možná to po shlédnutí naší reportáže nazvete trochu jinak. Kdo ví? Tak do H-systému třeba konkrétně my jsme dali asi přibližně 1 000 000 a potom, když jsme tohleto dostavovali, no tak to stálo další 1 000 000. Pan Junek je jedním z několika stovek klientů, kteří utopili své úspory v H-systému. Ze zákona by jim alespoň částečně mělo pomoci získat jejich peníze zpátky konkurzní řízení. Po H-systému zbyl poměrně velký majetek. Ten se ale v konkurzním řízení prodává za dost podivné ceny. Cílem konkurzního řízení je uspokojit co nejvyšší počet konkurzních věřitelů a pokud možno v co nejvyšším množství jejich přihlášené pohledávky. Pojďme se podívat na prodeje kousek za hranicemi Prahy. Pozemky ve Statenicích. Prodáno 70 000 metrů čtverečních po 185 korunách za metr. Ta cena není vůbec reálná, ta cena je tak strašně podhodnocená. To, co jsme realizovali my, anebo kolegové z realitních kanceláří, tak se pohybují 12 000 korun podle stavu inženýrských sítí. Na místě ve Statenicích se prodávají pozemky až kolem 12 stovek nezasíťované. Abych byl upřímný, tuto informaci slyším poprvé. Lepší zájemce než ten, který vlastně ty pozemky koupil, vlastně nebyl. A tohle je zápis z věřitelského výboru, ve kterém se píše. Věřitelský výbor souhlasí, aby zvláštní správce konkurzní podstaty uzavřel kupní smlouvu na prodej pozemků v katastrálním území Svrkyně o celkové výměře necelých 74,5 tisíce metrů čtverečních za kupní cenu ve výši 15 korun za metr čtvereční. Žádný zájemce vyšší cenu nenabídl, takže... Realitní společnost během půl roku by dosáhla ceny, která by se v řádech lišila o několik stovek. V okolí obcí Noutonice a Lichoceves bylo prodáno 800 000 metrů čtverečních pozemků za celkovou cenu necelých 17,5 milionu korun a metr čtvereční 21,50. Když se budu držet hodně při zdi, tak pozemky, které by nebyly připraveny, jak si z hlediska inženýrských sítí, tak jejich nákupní cena, a to velmi dobrá nákupní cena, by se pohybovala za 600 korun za metr čtvereční. Za tuto cenu se domnívám, by vám velmi mnoho subjektů utrhalo ruce. Cena, kterou vybraný zájemce nabídl, odpovídala jednak znaleckému ocenění a nikdo jiný nenabídl více než ten zájemce, který v podstatě byl vybrán věřitelským výborem. Nechci se pouštět do spekulace, kolik by to bylo, jestliže jsou ty pozemky například dotovány obcí, to znamená, že budou přivedeny na ně inženýrské sítě, jako je elektřina, kanalizace, plyn a tak dále, pak je ta cena ještě vyšší. Právě takové pozemky koupila také před časem firma pana Bláhy, která dnes na nich staví domy. K pozemkům mu spadla do klína i kanalizace zhruba za 13 milionů korun, kterou postavila obec. To ale správce konkurzní podstaty asi nemohl tušit. Jinak by totiž musel pozemky prodat podstatně dráž. Víte, že ty pozemky, které on třeba koupil, takže tam krátce na to obec dobudovala vlastně kanalizaci například, což mu ty jeho pozemky velmi, velmi zhodnotilo. A velmi zlevnilo, zcela nepochybně. Protože to bylo samozřejmě učiněno jaksi na základě nějaké státní dotace. Takže on na tom zcela nepochybně, on nabídku, kterou tenkrát dal a věřitelský výbor ji odsouhlasil, tak samozřejmě jaksi tato nabídka byla zdůvodněna i samozřejmě výšší investice za investování těchto pozemků. Nemám sice přesně informace, ale možná byste se mohli pana inženýra Bláhy zeptat, kdo hradil ty investice na to zasíťování, jestli to skutečně jaksi uhradil jako jeho firma. Ne, určitě ne, to hradila obec. Samozřejmě. No ale přece jako vy, v okamžiku, kdy víte, že tam obec něco takového chystá, tak taky víte, že ty pozemky najednou získávají daleko větší hodnotu, takže bych je prodala teda, když bych to prodávala já podstatně dráž nějakému zájemci. Samozřejmě. Já jsem říkal, hejte se, že pan inženýr, nesmíte zapomenout jednu věc, v době, kdy tento prodej proběhl, tak jak už se znova opakuji, tyto pozemky byly v zásadě neprodejné. Po výhodné koupi chtěl pan Bláh získat i další pozemky ve Velkých Přílepech. Za komplex budov a pozemků nabízel víc než 100 milionů korun.
Po tom výběrovém řízení mi sdělil správce ústně tedy, že prakticky akceptovatelná nabídka je jenom naše a že budeme o ní dále jednat. Ale náhodou teda jsme četli zápis věřitelského výboru, který následoval, to bylo měsíc později, a tam jsme se dočetli, že volné pozemky v těch přílepech byly odsouhlasen odprodej firmě, která se nezúčastnila ani výběrového řízení a vyhrála. Byla teda posuzována jako jediná. Vy jste říkal, že mimo jiné třeba od soudu dostáváte jednu z podmínek, abyste zjišťovali solventnost té firmy. Víte, jestli teda ta firma na to vůbec má peníze? Firma složila jako nevratnou zálohu asi 1,5 milionu korun. Obrat té firmy neodpovídá těm nákupům, které realizuje, a což se teda prokázalo, protože jsme byli osloveni, jestli ty samé pozemky nechceme odkoupit, ale už ne za cenu 230 korun za metr čtvereční, ale 425 korun za metr čtvereční. A že pokud chceme, tak musíme složit do 10 hodin 2 miliony. Takže předpokládám, že ta firma schání vlastně tímto peníze na zaplacení vlastně těch pozemků a jako rozdílem konkurzní podstata přichází zhruba o 14 milionů. Tak tahle ta vila taky patřila do majetku H-systému. Podle výpisu z katastru nemovitostí je to 500 metrů čtverečních zastavěné plochy, plus k tomu je 10 000 metrů čtverečních, tedy hektar pozemku. Prodáno to bylo za 3,2 milionu. Koupil byste to za víc? Já bych to koupil za dvojnásobek, ale myslím si, že kdybychom udělali transparentní výběrové řízení, nebo bychom oslovili větší počet, budeme říkat, likvidních zájemců, tak by ta cena mohla být daleko vyšší. Kdyby se teda neviděl tu vilu zevnitř, a teď bych vám řekla, za 8 milionů vám ji prodám. Hned. Zájemci, kterých bylo také vícero, žádný z nich nenabídl více. Opětovně tento prodej byl zcela transparentní, znamená proběhl inzercí, proběhl věřitelským výborem. Jestli právě třeba i v onom věřitelském výboru nebude zakopaný pes. Sedí v něm zástupci konsolidační agentury, finančního úřadu, 2 firem a 1 fyzická osoba, která tu a tam s prodejem nesouhlasí a je vždy přehlasována. Druhý největší věřitel ze všech, družstvo Svatopluk, bylo z věřitelského výboru vyloučeno. My jsme byli, řekl bych, největší překážkou tomu volnému průběhu konkurzu, tak aby si jaksi mohli volně nakládat s tím zbytkem toho majetku. Asi nejlukrativnější plocha. Katastrální území Troja, dnes už dokončený areál, který se prodává pod názvem Trojský vrch. Prodáno za ještě nižší cenu, než byla ta nákupní. My jsme ten pozemek pořídili poměrně za dobrou cenu, asi 80 milionů korun, ale na něm nebylo ještě stavební povolení nic. Takže se nám podařilo prosadit tady tento 20podlažní objekt, čímž se ten pozemek samozřejmě zhodnotil. Společnost Finep ale pozemek, kde je vydáno stavební povolení, kupuje za 70 milionů korun. Metr čtvereční vychází tedy zhruba na 3600 korun. Pozemky v katastru území Troja, tam bylo snad nejvíce nabídek ze všech prodejů, které vlastně jaksi vůbec v rámci tohoto konkurzu proběhly. Ty nabídky se pohybovaly řádově od nějakých zhruba 35 milionů korun do asi 68 milionů. My jsme nakonec dosáhli ceny ještě jako v podstatě, jako, když to půjde být možná trošku směšně, jako o 2 miliony větší. Ta cena je tak hrozně nízká, že jsem se s ní v podstatě nesetkal. Jestliže se jedná o pozemek, který je reálně prodejný za určitou cenu, a já bez jakéhokoliv opodstatnění a odůvodnění ho prodám mnohem levněji, tak pak podle mého názoru nemůžu postupovat s odbornou péčí. Tady se vlastně uměle vytvořila atmosféra, že už ta firma je vykradená a tím pádem nikdo nekontroloval tento rozprodej toho majetku, který tady byl. Nic není prodáváno dražbou. Ta je podle správce konkurzní podstaty nevýhodná a tak se prodává přímým prodejem. S ním souhlasí nejen věřitelský výbor, ale vždy i soud. Ten má povinnost dohlížet na průběh konkurzu, jenomže Požádali jsme soud o dohledovou činnost. A bylo nám odpovězeno, že nemá důvod nedůvěřovat správci a věřitelskému výboru a že nebude zasahovat do již rozběhlého prodeje. jako věřitelé máte právo nahlížet do konkurzního spisu a kopírovat si ho. Pokud vám to není umožněno, měl by sjednat nápravu předseda soudu. I věřitelé, kteří nejsou ve věřitelském výboru, mohou dát návrh na odvolání správce konkurzní podstaty.
Obrátit se můžete rovněž i na policii s podezřením na porušování povinností při správě cizího majetku. H-systém je mrtvola, na které někdo leží a vytlouká jí prostě klínem zlatý zuby z pusy.